Úplně jenom krátce. Dobře jsme vstoupili do utkání, drželi jsme se, čeho jsme měli, co jsme se domluvili, to jsme přesně do puntíku drželi. Měli jsme dobrý pohyb, potom jsme měli přesilové hry. Využili jsme 5-3, 5-4, potom ve třetí třetině a dobrý golman a dotáhli jsme to do vítězného konce. A tak jsme samozřejmě v těžké situaci, nicméně jsme nezačali vůbec špatně, až pak přišlo vyloučení. 2 minuty hrát ve třech proti takhle kvalitnímu soupeři rozhodně není ideální. Myslím si, že dneska rozhodla naše nedisciplinovanost a hráli jsme proti velké kvalitě. Takže bohužel jsme prohráli.